pozadu je český dodavatel ketchupu Heinz. Takže pane Egon, vítejte. Receptáři si proputili. Ukažte nám prosím, co jste si pěkného připravil, co jste dneska uchutil. Vaš jeden náplňcí gebastl. Řekněte nám, pane Egon, co přesně to je? Držák na 8 tácku. Držák na 8 tácku, velmi tradiční, ano. Krásné. Já, všem. Jak přesně to používáte? Na zahradu, pro dům, rodinu? Ne. Když stojím v hospodě u stolu a když se nese pivo nějakým cizím lidem, tak podám tácek. Tak zhruba, můžeme se to předvést. Já bych spírnek. Dobrá, pane Egon, předveďte nám přesně, jak to funguje. Naši diváci na to jsou velmi, velmi připraveni. Musíte mi asi říct, pane Egon, co přesně mám dělat. To je tácek. Také tenhle? Ano, také ten. Je úplně jedno, který. Vy pak uhádnete, který to byl. Tak dobrá, tak já... Pomůžu na tom principu, že vám jsou jakoby pivo. V tomto případě produkt našeho sponzora. Nebo ano, prázdnou sklenici, to je stylové, ano, velmi. Podejte nám prosím sklenici. Z režie, prosíme režii o sklenici. A nyní, abyste neudělal kroužek na stole, to je velmi nebezpečné. Vezmete si tácek, kroužky na stole nemáme rádi. Ne. Paní a dívky to dobře vědí. Ano. Takže já si teďka můžu vybrat jakoukoliv, třeba křížovou desítku. Ano. Vybral jste si křížovou desítku. To je úžasné, jak jste to poznal. Ještě 3 díky. Režie, další sklenici. První byl záběr. Nyní máme ovšem trochu problém, jelikož držák je pouze na 8 tácků a já mám v ruce 7 a na stole jsou 2. Nadchází situace s... Všimněte si prosím, jak pan Egon mistrně manipuluje se svým vynálezem. A nyní jednoduchou nástavbou z 8 držáků na tácky uděláme 9 držák na tácky. Jasné. Velmi tradiční. Prosím, ukážeme blíže na kameru. No. Víte, že ačkoliv se z oprava tácku pohybuje, vůbec nic zvláštního se přitom neděje. Mám takový malý zavšivák, na který jsem přišel po cestě z Března sem. Všech 9 tácků mohu dát na jednu ruku a druhou ruku můžu používat k jiným činnostem. Podívejte se. Například ke zkoušení padacího mostu. Velmi zajímavé. Diváci to jistě ocení, že mají jednu volnou ruku pro své oblíbené denní činnosti. Poslyšte, vy jste říkal, že jste z Března, je to tak? My budeme mít za chvilku výročí 15. března, to se rýmuje se slovem března. A 12. tácek. A chtěl bych upozornit, chtěl bych vás poprosit, jestli byste sem nepřijeli, jsem trošku podstřílet. Tácky? Ne, tak víte, co myslím, já mám pár nějakých v televizi a... Ne, já vám nerozumím, já vám vůbec nerozumím, já jsem odborník na tácky, já nejsem střelař. Víte, já jsem myslel jakoby s armádou. Jak s armádou? Armádu, jako s já jsem neříkal Března, já jsem říkal Řeš, jako jaderný ústav, Řeš. Ne, to mi dokážete, máte to podepsaný, máte to na papíře. Já to mám dál.